Touláte se rádi po českém ráji? Kopisův statek není veřejnosti moc známý. Přesto je velmi zajímavý výletní cíl. Pokud jej neznáte, cestujte s námi. Kopisův statek je unikátní roubená usedlost poblíž vesnice Kacanovi, asi 4 km od Turnova. Typický podjizerský statek z konce 18. století se původně nazýval Jirošova Richta. Že je vám povědomí, vždyť se tu natáčela pohádka Princ Bajaja a Princ a Večernice. Statek je veřejnosti nepřístupný. Představením stojí socha svatého Jiří od neznámého lidového umělce v počátku 19. století. V zahradě stojí starodávný včelín. V roce 1932 se na statek přiženil Vojtěch Kopic, který byl sedlákem a lidovým umělcem. A právě on zanechal krásné dílo v okolních skalách. Vytesal tu své rázné umělecké dílo ve skalním masivu. Nezapomeňte zavítat ke Kopicovu statku a jeho krásnému okolí.